Dobrý den, milí diváci, televize Slovácko pro vás i dnes připravila zprávy ze Zlínska. Nejoblíbenější učitelé ze Zlínského a Olomouckého kraje se v úterý sešli v budově krajského úřadu. Porota měla velmi těžký úkol – vybrat v rámci ankety Zlatý Ámo z toho nejlepšího. O prvenství a postup svých favoritů bojovali hlavně žáci. Ti přijeli z Nivnice, Kunovic, Uherského Hradiště, Valašského Meziříčí a z Olomouce. Ve druhé etáži Baťova mrakodrapu ve Zlíně se 5. února odehrávalo nejedno roztodivné představení. Rozhodní školáci tady nastoupili před odbornou porotu a jejím členům se snažili dokázat, že právě jejich učitel je ten nejlepší v širokém okolí. Hejtmanství hostilo 3. regionální kolo soutěže Zlatý Ámos. Žáci i studenti bojovali nejrůznějšími formami, nechyběly ani verše. Postavou je sice malá, ale osobnost to vyrovná. Sympatická, přátelská. Ráda vám to. Do Zlína se sjeli nejoblíbenější učitelé ze Zlínského a Olomouckého kraje. Jmenovitě Lucie Bednářová ze Slovanského gymnázia v Olomouci, Žaneta Bezděková ze základní školy Salvátor Valašské Meziříčí, Růžena Hlůšková z Kunovické školy Upálenice, Iveta Michalcová ze školy Znivnice a Adam Skovajsa z Uherskohradišťské obchodní akademie. V porotě, která nápadité prezentace hodnotila, zasedl i zakladatel a ředitel ankety Zlatý Ámos Slávek Hrza. Já si myslím, že je strašně dobře, když se dozví veřejnost, že jsou učitelky a učitelé, kvůli kterým třeba děti rádi chodí do školy, kvůli kterým se třeba rádi učí ten, který předmět, že jsou prostě bezvadné učitelky, že jsou bezvadní kantoři. O tom, že děti nedají na některé své učitele dopustit, svědčí jednotlivá vystoupení, která odborníci hodnotí už 20 let. I v letošním roce bylo rozhodování velmi těžké. Zlínský a Olomoucký kraj nicméně už má jasno. Vítězem ankety se stala učitelka chemie a biologie Růžena Hlůšková ze základní školy Upálenice v Kunovicích. Její svěřenci připravili několik scének, porotce příjemně překvapili a nutno říct, že jsem tam i zaskočili. Takže ani u tohohle pokusu se bez té kyseliny neobejdeme. Já se snažím co nejvíc tady ty své obory přiblížit každodennímu životu a snažím se jim to zpestřovat. Takže hlavně pokusy různou praktickou činností, já nevím, děláme tam různé mikroskopování, pozorování, takže si myslím, že jim se to potom taky víc líbí a více do toho předmětu učí. Slova oblíbené pedagožky potvrdili i osmáci a jeden deváťák z Kunovic, Eliška Martincová, Martin Jurča a Radek Blahuš. Jak nás učí paní učitelka, tak v chemii určitě, že nikdy nevynechá pokus, když je možný, tak vždycky je nějaký pokus, takže to nás hodně baví a v biologii i pitváme a tak. Prostě paní učitelka je úžasná, to je jedna věc, ale kdyby předtím ještě proběhlo vlastně hlasování a kdyby v celé škole jsme uskutečnili a paní učitelka vlastně těmi hlasy absolutně převážila všechny učitele, takže tomu řekněte ještě něco, já nemluvím jenom já. Proč ji máte rádi teda? No, díky jejímu způsobu učení, její hodiny nás hrozně baví a to je asi tak všechno, co bych k tomu řekl. Růžena Hlůšková postoupila do semifinále a získala titul Zlatý Ámos 2013. Většina vybraných zástupců byla letos ze Zlínského kraje. Ten se opravdu nemá za co stydět. Jihovýchod republiky je vynikající v maturitách i výsledcích testů na druhých stupních základních škol. Nikdy není dost příležitosti propagovat učitelské povolání a znovu tak nějak upozornit na to, že to školství je základem prosperity, jak kraje, tak i celé republiky, takže prostě stavit to od základu a na to se v minulosti někdy zapomínalo. Celkem 4 publikace vznikly v uplynulých letech přičiněním týmu muzejníků celého Zlínského kraje. Popisují památky lidové architektury a přispívají k jejich záchraně. Vedoucí týmu Ivo Frolec ze Slováckého muzea ale upozorňuje, že důležitý výzkum pokračuje. Lidové stavby známé, neznámé, tak se jmenuje soubor knih, na kterých 8 odborníků ze Slováckého muzea v Uherském Hradišti a Národního památkového ústavu v Kroměříži pracovalo několik let. Pečlivě přitom dokumentovali bohatství lidové architektury v celém regionu. Postupně vznikly 4 publikace, mapující objekty na Uherskohradišťsku, Zlínsku, Vsetínsku a Kroměřížsku. Náš kraj je poměrně bohatý na tradiční lidovou kulturu, ale to stejné nejde říct o památkách
dráhách lidového stavitelství. Ty rapidně miznou v terénu, vesnice se přestavují, domy se opravují, rekonstruují anebo vznikají nové a z té lidové architektury už v podstatě zbývá poměrně málo. Nadšení muzejníci se tak v uplynulých letech za podpory Zlínského kraje v rámci grantového úkolu Ministerstva kultury pustili do velkého terénního výzkumu. V publikacích poukázali na hodnoty dosud zachovaných staveb a rozeslali je na obecní úřady nebo majitelům objektů. Ty publikace nejsou psány takovou suchopádnou vědeckou formou, ale plní i takovou trošku osvětovou funkci. Vybízejí starosty obcí, občany obcí, aby si byli vědomi, že u nich jsou cenné stavby a aby se pokud možno snažili o jejich zachování. Takže ty publikace jsme do všech obcí distribuovali, zájemcům jsou tyto publikace k dispozici zdarma. Vydání publikací ale práce odborníků nekončí. Vstupují totiž do další fáze. Domy zakreslují a získávají co nejpodrobnější informace, aby bylo možné lidové stavby rekonstruovat nebo dokonce znovu postavit. Pokračovat v práci umožňuje Slováckému muzeu, které je zároveň centrem péče o tradiční lidovou kulturu Zlínského kraje, další grant Ministerstva kultury. Za zmínku stojí fakt, že chráněné stavby má pod svými křídly Národní památkový ústav. Většina historicky cenných domů, ale pod jeho ochranu nespadá a není divu, že některé stavby popsané v knihách už neexistují. My se snažíme i tak o takzvaný aplikovaný výzkum, čili to nejhodnotnější, co v terénu je a co je ohroženo, co nejpečlivěji zdokumentovat, zakreslit a potom s perspektivou výstavby tady těchto staveb v parku Rochusu, čili v projektu, který v současné době již běží v Uherském Hradišti. Je to vlastně podle mého názoru jediná forma, jak tyto stavby uchovat i pro další generace. A teď tu máme tip, jak si prodloužit sezonu koupání ve volné přírodě a udělat zároveň něco pro své zdraví. Jasno mají všichni, kdo minulou sobotu procházeli kolem vodní nádrže v Novém Hrozenkově. Právě tady se totiž konalo koupání místních otužilců. Pánové si to opravdu užívali. Vyřezat ledový příkrov motorovou pilou a ponořit se do ledové vody. Tak právě tyto obrázky byly k vidění uplynulou sobotu na novohrozenkovském balatonu v Karlovickém údolí na Vsetínsku. Bylo to výborné, dneska uchvatné, voda má 3 stupně, jo, venku jsou taky 3 stupně. Je to lepší, když je minus těch 15, je to zajímavější, ale i dneska se to dalo. Začíná nám skoro letní počasí, musíme si na to zvykat. Otužilci z klubu karolínských hřebců fungují už 5 let a mají celkem 9 členů. 3 z nich ale začali s otužováním jen nedávno. Jenu to se asi zhruba 3 měsíce, tak začátky vždycky jsou, to je spíš o hlavě, že hlava si myslí, že to tělo nevydrží, ale tělo si s tím jako potom poradí, takže tam není problém už potom, že by byla zima. Jsem začal těsně po novém roku. Jsem tu dneska po páté, no a víceméně je to takový hec. Cesty k tomu, ale jak začít s koupáním v zimě, můžou být i praktické. Své o tom ví jeden ze zakládajících členů klubu Josef Paška. Se přiznám, že jsem neměl koupelnu a sprchoval jsem se doma na dvoře. Vždycky, jak už mě začínala test chladná voda, tak už jsem to prodlužoval. No a pak jsme se s Dušanem dali dohromady. Tady. Pro ty z vás, kteří byste se chtěli po této reportáži třeba začít věnovat tomuto koníčku, tu máme i krátký návod, jak na to. Nejlepší je začít kolem toho srpna ráno, otužovat se a chodit plavat třeba v 6 hodin, když ta voda je studenější a postupně ubírat v září, v říjnu, jak ta voda se ochlazuje na těch 6-7 stupňů, jo, takže už třeba vydržet jenom 20 minut. Teď v podstatě v té 3-stupňové vodě vydržíme v pohodě 20 minut ve vodě. To, že trénovat své tělo a otužovat ho stojí za to, svědčí i fakt, že hřebcům z Karolinky se nachlazení a rýma v zimě vyhýbají velkým obloukem. A pohled na otužilce ukončil dnešní magazín televize Slovácko ze Zlínského kraje. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou u našich dalších pořadů.